vážíme a soudíme jiné. Vytýkáme jim to a ono. Ale jací jsme sami. Víte, nebeské, že mám koupelnu za nejkrásnější místnost v našem bytě. Čím dřív se člověk navrátí v prach, tím se dřív osvobodí, promění, osvítí, převtělí. Spasí se svět. Nic není v životě lidském jisté, jenom smrt. Smrt, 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 smrt.